Jsem opravdu moc ráda, že tady ve studiu můžu přivítat muzikanta tělem i duší Davida Kolera. Dobrý den. Dobrý den. Povězte mi, co je pro vás vlastně hudba? Tak je to asi nejoblíbenější moje činnost, kterou dělám. Ono se to tak jako přetavilo dneska hodně v koncertování, či se dřív vlastně, no když jsem začínal, tak se taky jakoby, za to táčí, se hodně koncertovalo, ale ne tolik jako, jako, jako dneska, že jsme hráli třeba 25krát za měsíc. Tak teďka s tím covidem, jak se přehazovaly ty koncerty z jednoho roku na druhý, tak je to no, chvílema taky dost, ale ty koncerty mě vlastně přestal jsem se bát. Já jsem se vždycky hrozně Opravdu. styděl jít na pódium pak to začalo být lepší, pak vlastně jsem se tam cítil jako dobře a dneska se tam celkem těším, ale trochu té nervozity tam je taky, poznám to vlastně nařízení autem třeba, že, že Aha. když jedu na koncert, tak řídím opravdu špatně, nějak se nemůžu soustředit, vlastně mám v hlavě něco jiného, než, než to, ty pravidla silničního provozu. V čem se vlastně vy jako člověk, David Koller, muzikant, cítíte líp, když jste doma, zašitý někde ve svém studiu a tvoříte? A nebo když jdete před ty lidi a předvedete, co jste vymyslel? Tak ono to má víc poloh. Jedna, jedna je ta, že přijdete e, do studia nebo do zkušebny hmm. a jdete si zahrát na jaké nástroje a, a najednou vlastně jakoby si říkáte, tak to bych si mohl zaznamenat a ane... Tak a třeba to z toho nic není, je to nějaký prostě už to člověk slyšel tisíckrát a ale někdy tam zase jdete a máte třeba text v ruce, který si předtím přečtete párkrát a jdete dělat na ten text a něco vás e, inspiruje, může to být syntezátor třeba nebo rytmus, nebo tomu dáte tempo a už víte, když to čtete, že by to, že by se to dobře dalo, ten text zpívat nebo deklamovat nějak jakoby v nějakým tempu už to má už to má něco a teďka na tom začínáte začínáte dělat a samo nebo jako hrajete si hrajete a samo to začne jakoby mít nějakou strukturu a najednou máte písničku a kolikrát může trvat třeba pět minut mm -hmm. ten základní jakoby nápěv nebo ten ta linka melodická no a a na tom koncertě to je něco jiného. Tam, to je, tam to je taková spíš matematika. Matematika. No, protože vy víte, že musíte, já nevím, po 16 taktech nechat prostor spoluhráči, mm -hmm. ubrat. Musíte hrát <coughs> správně, nesmíte. Já mám problém s tím, teďka to jsme řešili na šňůře s Lucí, že když odejdu od bubnů, tak mlátím moc do kytary moc na hlas, takže se musím skrotit, takže předtím musím myslet na to, že eh, jako dejchej chlapče, dejchej a do břicha uvolni se a nemlať tolik do té kytary. Jo, takže takový pomůcky <laughs> mám různý, aby, eh, abych mi ta kytara třeba v ruce nekvílela těma nárazama, který mám od těch bubnu ještě uh -huh. v rukách. Uh -huh. Jak to máte vlastně s přípravou? Chystáte se jinak na koncert s Lucí, s Jasnou Pákou, s kolerbendem. Je to stejný. Mám tam bubny, rozehrávací, uh -huh. takový malý, jenom pedy. Na to se rozehráváme ještě s, s mým sedem Adamem, který se mnou hraje ve dvou kapelách a, a rozespívávám se pochopitelně vždycky stejně Často teďka volám profesorce Haně Peckový, aby mi pomohla se dostat do, když člověk hraje hodně koncertů za sebou, tak ty hlasivky, to je dneska je to i slyšet trošku, myslím, tak dostávají zabrat. A tak vlastně musím se i rozehrát trochu na kytaru a tak mm -hmm. takový mechanický věci. Co psychická příprava na ty koncerty? Je to... Pro vás vnitřně jiné, když jdete s lucí nebo s jasnou pákou. No, je to pro mě jiný. Jenom v tom případě, když právě si na to neudělám nějaký čas, abych hmm. trochu vstřebal to místo, abych věděl vůbec, kde jsem. A nepřijel tam na poslední chvíli, nevyskočil a šel na pódium, to je úplně nejhorší, co znám. Takže já jsem rád, když tam můžu chvíli, nějak koexistovat v tom místě, abych si to všechno uvědomil. a a naladil se na to, protože třeba když se hraje náhodou na festivalu, tak tak taky víte, co to je za festival, jaký, hmm. jaký styl tam ty kapely hrajou, tak i podle toho děláme potom repertoár, protože těch písniček máme hodně. Když jsem se dívala, co máte teď za vystoupení za sebou během jara, léta, je toho neskutečné množství. Neplate se to potom už člověku? Já už jsem to teďka někde s někým řešil. no... E Ono se to právě před, předávalo, ty koncerty z toho covidu. Hmm. Ty pořadatelé pochopitelně nechtěli eh, pravděpodobně vracet vstupný, když věděli, že, že to je možný zrealizovat. Takže eh, normálně jako tři koncerty člověku, tři, sta, tři koncerty za sebou člověku stačí. On to je přece jenom, že ještě vedle toho třeba já bubnuju a to, tak je to výdej nějaký energetický i psychický, myslím, a ale teď těch je třeba 4-5 a bylo jich právě před 14 dny nebo před více než 14 dny, bylo asi 8 za sebou, teda za 10 dní, mě ale byly tam i nějaký zkoušky Aha. ještě s, a hrál jsem vlastně s, s Jasnou Pákou koncert, pak jsme hráli s mojí kapelou několik koncertů, ale zároveň jsme hráli ještě s mojí kapelou s Janáčkou v z Ostravy, v Ostravě. Dva koncerty a pak jsme hráli s Lucí a já jsem, se tam, já jsem tam zjistil, že vlastně nevím, v jeden okamžik na tom posledním koncertě jsem zjistil, že nevím, kde jsem, s jakou kapelou a co zpívám za písničku, takový blackout malý jsem měl a to jsem si říkal, tak to, to nepotřebuji, tak, takhle být vytížený. Kde potom nabíráte tu energii, kterou jste vydal a že je to výdej obrovský, o tom vůbec není sporu. Tak hlavně se člověk musí už kvůli těm hlasivkám vyspat. No, takže takový ty bujarý večírky z 90. co jsme znali z Lucí, tak ty zůstaly v 90. A dá se třeba jako na konci turné, proč by to člověk neoslavil, ale na začátku určitě ne. To by neproběhlo, to turné. Ne. Ne. A vy se chodíte i vymrazit. Jo, chodím do komory tady v Praze, v Mudřenech, a chodí tam teda spousta, tam mě hmm. poslali. Je taková hlasová poradna vlastně na národní, kde se starají o zpěváky mm -hmm. z Národního divadla, taky nebo z divadel vůbec. A tam mě poslali a to to opravdu pomáhá na ty cévě srazit zpátky, když jsou roztažený. Říká David Koller. David Koller někde sám sebe nazval klukem s plakátu. A mě by docela zajímalo, jaké to je být už ta neskutečně dlouhá léta klukem z plakátu a zároveň si udržet toho kluka v sobě, toho Davida. Sebe sama. Tak já nevím, jak se člověk mění, no. Myslím si, že ty hlavní pouhovový e, rysy zůstávají pořád e, stejný u, u lidí, i když si myslím, že se každý může vyvíjet, jo? Hmm. že to je opravdu... E, e, to má člověk e, v, v, ve svých rukách, jestli se bude vyvíjet nebo ne, ale mm, já nevím, já tam si dělám ze sebe alegraci, že jsem kluk z plagátu, protože Někde na mě někdo kouká, a než si uvědomím, že na mě kouká, jako, že jsem právě ten ksicht z toho vlagátu, tak, tak než mi to dojde, tak si říkám, proč na mě kouká. Ale nějak jsem se s tím naučil, já myslím, že to není tak hrozný, a vlastně možná člověk trochu nechodí úplně v, tam, kde je třeba hodně lidí, ale tak když jdete na koncert muziky, tak musíte počítat s tím, že když jste muzikant, že vás tam někdo pozná. No, tak. To je takový, jako můžu si vzít braille, no. Stál jste vlastně někdy o slávu, nebo vám o ní nikdy nešlo? Ne, nevím, co to je, slavný. To je tak na chvíli vždycky. Hmm. Jako. A ono to se to, jako v každém životě, prostě jde to nahoru, jde to dolů a musíte se snažit a nic z toho není. A pak najednou třeba něco lidi zaujme z toho, co děláte tak já nevím, jak je to s tou slávou, nevím vlastně. Vaše majolenka, kterou jste vytvořil před dávnými roky, prý vznikla tak, že jste nožem bodal do nějakého zpěvníku. A jak vlastně tvoří David Koller? Stala už se z toho trošku třeba rutina po těch letech? Tak na těch deskách by se určitě dalo najít, co je rutina, co, je rutina, co ne, ale jak jsem říkal na, začátku tohohle rozhovoru, tak vlastně vás může inspirovat text, nebo když nemáte text a děláte nejdřív píseň, tak vás může inspirovat nějaká nálada, nějaký nástroj, na který zahrajete něco říkáte si, hele, to jsem neslyšel, to je docela zajímavý riff. Je to hodně, tahle ta hudba, tenhle ten pop, co děláme, tak, tak to je hodně o, o riffech, O, o těch krátkých úsekách, které se opakují. Já jsem se narodil tady vedle v parku, dá, dá se říct v parku. V Karlíně. A, a v Karlině a, s kamarádem jsme založili moji první kapelu v osmý třídě. Tak s Jardou Policarem, který měl kytaru a měl opuštěný bubny po mém a ještě jsem hrál na trumpetu, tak jsme hráli ten nejznámější riff světový, že to je, od, od Deep Purple, Smoke on the Water. Hráli jsme to týden, protože nic jiného jsme neuměli. Až nás vyhodila teda sousedka, šli jsme do sklepa, ale to je riff. <laughs> Vy jste právě někdy v těch začátcích zhudebnili Vladimíra Holana. Teď spolupracujete s Jáchymem Topolem. Jaký máte vztah k poezii? Nepsal jste taky někdy něco třeba? Já jsem trochu stydlivý psáč, takže spíš ne... si myslím, že, že, mi to nejde tak. Jako těm dnes. Já jsem si jednoho dne někdy na přelomu tisíciletí jsem si přečet uh, úplně všechny ty největší český básníky vedle mm -hmm. sebe. Od Frta prostě přes Holana jsem znal, ale Hraběte a, a další. A já jsem si to přečet během dne, dvou a řekl jsem si, a dostal jsem hrozně mindrák, že to nikdy nemůžu, nemůžu překonat. Jak to člověka napadne, že si řekne, tak a teď si přečtu všechny básníky? No, že jsem měl choť si to přečíst, protože jsem mm. to Zná něco povrchně, mm -hmm. něco jsem znal, ale chtěl jsem to vidět vedle sebe a, a to mě utvrdilo v tom, že nemusím psát básenský. A nebo poezii, ale čtu to rád pochopitelně, když uh, mi se na tom líbí, že vlastně každý si může tu báseň, když je dobrá, nebo to nějaký jakýkoliv umění, tak si může vyložit tak jakoby mm -hmm. trochu po svém nebo že tam vnímáte ty, ten, ty svoje zážitky životní, který máte, tak si je nějak můžete přetransformovat přes to, co čtete nebo vidíte. A vy můžete díky hudbě ty básně třeba taky podstrčit fanouškům. No, tak s to Topolem jsme se potkali fakt vlastně náhodou. Hmm. Moje žena ho obdivuje a já jsem se vlastně kvůli ní osmělil, sám bych za něm nešel, jestli by mi něco nenapsal. A on, on mi druhý den poslal tři nebo čtyři, čtyři básně nový a já jsem z toho tři, tři jsem zhudebnil. Vlastně na posledním, poslední desce, co máme s mojí kapelou, tak, tak jsou čtyři písničky a tři z toho on textoval. To jsou ony. A šlo to vlastně vždycky relativně. Ten, ten prvotní nápad prostě byl rychlej. No mě to vlastně jakoby, mě to moc bavilo a šlo to rychle. Co je pro vás osobně vlastně zásadnější na nějakém songu? Ta hudba nebo ten text? No, já myslím, že obojí. No tak musí tam být nějaký nápad v té muzice. Nejhorší je, když slyšíte, že, to, že už jste to někde slyšela. Což ale musí se stát každému. Nebo někdy se tomu říká trapně rukopis, ale prostě já jsem čet nějaký <coughs> rozpravy nějakého anglického muzikologa kdysi a ten psal, tento zmapoval, že vzal od Bacha přes Mozarta, prostě až po Beatles, Rolling Stones, všechny ty největší hitmakery své doby a nikdo tam neměl více jak 8 z těch velikánů, nikdo tam neměl více jak 8 skladeb, které se uchytily a ve své době byly, byly, to hity. Jakože sto lidi, tenkrát to lidi zpívali, jo? Dneska vlastně taky, ale e, mají možnost si to pustit kdekoliv chtějí. E, takže je to vlastně náhoda, si myslím, i pro ty lidi, který píšou denně, pro ty opravdový skladatele. A jestli něco se dostane mm, pod kůži, tak musí tam být nápad. Ten text e, by mohl být taky jako by měl být, já si myslím, že český posluchači hodně poslouchají texty, možná víc, když si člověk přečte nějaký anglický nebo si je přeloží, tak kolikrát to jsou věci, které by tady podle mě jako neprošly. Už tou třeba mírou vulgarity, která tam je, ale a potom zvuk ještě jako, myslím si, že ještě třetí element tam je zvuk, že tomu dáte prostě nějaký e, speciální prostor nebo dynamiku nebo aranžma, uděláte tak, že to je taky třeba součást, myslím si, dneska těch dobrých skladeb. Kdo může za to, že se David Koller jako kluk dostal k hudbě? Ona ho chytila a už nepustila. Rodiče? Kdo? <hým> Máma mi říkala, že jsem mi říkal úplně od malička, abych jí, aby mi furt zpívala. A já jsem byl takový to dítě, co chodí na, mm, na návštěvy a oni mu řeknou, Davidku, zaspívej a vy si stoupnete a zaspíváte heh, tu písničku, kterou... To jste se ještě nestyděl, jako potom to později. ještě nestyděl. To přišlo až později a, a tak jsem byl takovýhle zpěváček a pak jsem začal chodit na housle, já nevím, v pěti a pak na různé jiné nástroje a skončil jsem u bubnu a u kytary a u zpěvu a neodradilo vás ani to, že jste se několikrát neúspěšně vlastně snažil dostat na konzervatoř. Na čem to tehdy ztroskotalo? Jste si mě vygooglovala určitě. <laughs> Nejen. <laughs> no, já nevím, tenkrát byla taková situace, já si na to vzpomínám, protože takový ten neúspěch, že vás nevím, někam na školu je, jako to si člověk vlastně jakoby uh, nějak pamatuje a stalo se mi to xkrát. Já si myslím, že to bylo tenkrát závislý na tom, že ty profesoři, ty žáky už znali dopředu. Že k ním chodili ty žáci, který oni potom vzali na tu konzervatoř třeba. Mm -hmm. A nechci se domýšlet, jestli tam jim platili rodiče nějaký, protože ten bolšovismus byl prolezlý i tou korupcí, sice ne v nějaký velký míře, protože, nebo to, ale prostě když někdo dostal si myslím nějaký peníze, tak, byl, tak mu to došlo, že by třeba pro to, pro to dítě mohl něco udělat víc. To si myslím, že tam mohlo být. A, a potom, já nevím, mohlo to být i nějaký sympatie nebo antipatie. Já vím, že jsme se s Jankem Ledeckým jsme se hlásili už jako dospělí muzikanti. Když jsem hrál s ním v, v žentouru, tak jsme se hlásili na státní konzervatoř, která odevírala tenkrát nějaký pop, já nevím, co to bylo. Mm -hmm. Prostě nějaký, nějaký asi zpěv a tanec, nevím. A my jsme se tam přihlásili spíš tak z Hecu a oni nás tam, <laughs> tam nevzali taky, takže to bylo, jak jsem si říkal, že jsme teda dopadli. Měl jste někdy během své kariéry chvíli, kdy jste si říkal, že s tím třeba seknete? Že už vás to nebavilo, netěšilo? No jako než jsem přišel do Lucie, tak jsem vlastně to udělal. Mm -hmm. Já jsem vlastně mm -hmm odcházel ze žentouru e, v okamžiku, kdy jsme museli jet na politický festival zpívat e, komunistům e, prostě na Mejdan. A, e, protože se mi to stalo několikrát předtím s Leškem Semelkou a nedalo se to odmítnout, protože by vás zakázali. Mm. Ještě jsem tam byl jako zpěváček z Bambíny do Praga a už jsem si říkal, já se prostě, já už tam nikdy ne, nemůžu jíst, nebo se zabiju, nebo zabiju někoho jiného tak jsme se hrozně opili tenkrát s, s klukama ze žentourou. Dělali jsme hrozný mejdan potom a, a, já jsem jim řekl, že vlastně to byl můj poslední koncert s nima, že teda odjedu, co, co odjedu a co je domluvený a, a že už prostě půjdu hrát někam do sklepa a budu chodit do normálního zaměstnání. Protože já jsem, my jsme byli vlastně tři elektrikáři v v buduci. následně. A No a to, to jsem udělal, akorát za mnou přišel Radim Hladík, jestli já s ním nechci jezdit po školách, dělat výchovní koncerty, protože já už jsem se nechtěl dotýkat té populární scény. No a tak jsem vlastně dělal, tak jsem učil po školách, co jsou to elektronické bubny, to byla tenkrát novinka, midi. A, No a přišli za mnou kluci z Lucie, jestli bych tam nechtěl zpívat. Já říkám, já nejsem zpívák. Tak jsme... No a tak jsem s tím vlastně seknul. To už je zase jiná historie. Jak jde vlastně dohromady kariéra a, a nějaký rodinný život? Špatně. Hmm. <laughs> nejste doma. Nejste doma a nejste doma, no. <hým> Takže z toho můžou vznikat nějaký konflikty, ale já si myslím, že mám se všema lidma, s kterými jsem eh, nějak koexistoval, eh, takže s ním mám dobrý vztahy, takže eh, když, i když to nevíde, třeba, tak to může být furt normální vztah mezi lidma. A přátelství takové to opravdové funguje ve světě show businessu, anebo to není možné? Tak já myslím, že ty, ty kapely jsou tak trošku takový sociální buňky. Hmm? Jsou to takový jakoby, my taky, si, myslím si, že k sobě máme dobrý vztah s, hmm. s Lucí a taky jsme se několikrát roz, rozvedli. Že jo? Dvakrát jsme měli pauzu, jednou tři čtvrtě roku, jednou asi devět let a možná míň, Ale uh, myslím si, že to je, že to tam jakoby nemůžete dělat s někým, kdo by tam jakoby nefungoval na nějaký bázi přátelství. Když jste takhle vyskočil, naskočil, když jste odešel z kapely, pak jste se do ní vrátil, což byl třeba případ i té jasné páky. Jaké to potom je ten návrat? Naskočí to na první dobrou, anebo se musíte zase třeba trošku oťukat i třeba muzikantsky? Tak s Lucí jsme měli dlouhou pauzu, fakt, a bylo to, myslím si, že během té první zkoušky, kterou jsme si někde udělali ve zkušebně ve studiu, tak tak vlastně to začalo hrát úplně stejně jako, jako kdysi předtím a, a vlastně mohli jsme myslím si v okamžitě jest někam hrát, to, to si člověk trošku jakoby uvědomí, jak to má v sobě, jakoby zarytí hmm. tu muziku, taky jsme hráli, že jo, s Lucí jsme taky hráli, já nevím, v roce 90 Robert spočítal, že jsme měli čtyři volné dny, jo, tak to máte už v DNA, si myslím, po tom Oheň. S jasnou pákou jste teď slavili 40 roků. Byl to takový návrat ke kořenům, když jste si znovu stoupli na pódium. To, to je taková recese, spíš jako ty písničky, jsou, ty písničky jsou dobrý a jsou, jsou zábavné. Si myslím, ten dáda Albrecht, který nosil písničky, které si dělali studenti na Avu kde on je malíř, tak on je vlastně přitáh do, do Jasní páky a my jsme, my jsme je jakoby třeba nějakým způsobem upravili, ale byly to vlastně už ohraný studentský hity z, z vysokých škol. Už, už to mělo nějaký, a byla to vždycky recese, ale on měl, my jsme se vlastně dali dohromady, že David Černý, kamarád můj, který slavil padesátiny, tak jsme mu udělali mejdan v, v Meat Factory a on se přál Plastic People a Jasnou Páku. Tak jsme dali Jasnou Páku, protože ta už dávno jezdí pod názvem Hudba Praha Michala Ambrože dneska. Tak, tak, jsme si tam dali takovou zkoušku taky a vlastně jsme si řekli, že bychom si občas zahráli, což nebyl dobrý nápad, protože když hrajete ve třech kapelách, tak je to jakoby moc, si myslím. A Michalu Ambrožovi by stačilo taky jedna, si myslím. Tak, mm, tak já bych to nazval, že to je vlastně takový e, přátelský setkání po mnoha letech. Ale teďka, jak byl covid a nudili jsme se, tak jsme udělali, tak jsme udělali čtyři písně. Na Nové jasné páky. <laughs> A tím to asi skončí, ale, jo. ale tak jako nikdy neříkej nikdy. Jak dlouho vznikaly ty čtyři nové pecky? Dva roky. Přes dva roky. Ale zase to má výhodu, že se člověk tomu může vrátit s čistou hlavou. Někdy ty, já znám spoustu desek, kde jsou opravdu dobrý jedna, dva, tři, čtyři maximálně Aha. písničky. Ale teďka to byl sil vlast... už od začátku, že tam budou opravdu jenom ty nejvymazlenější kousky? Ne, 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 to byly čtyři texty, který, nebo tři texty, který eh, přines eh, který eh, Petr, zpěvák náš, nejlepší, a, eh, a Petr Váša přines prostě nějaký texty a, On, on, křičel do mikrofonu, já jsem hrál na bubny a pak jsem vlastně kolem toho udělal muziku. To bylo úplně jako něco jiného, co jsem, co jsem, nikdy nedělal a pak jednu písničku jsme udělali společně, myslím, na té desce, která se jmenuje mlad, starý být každý neumí, ale ono to má být mladý umí být každý. On si to ten haloun, který dělal ten vobal, jako vždycky, tak on si to vzal podle svýho. <laughs> Znám zpěváky, kteří tvoří písně, songy a svoje emoce do toho netáhají. A znám jiné, kteří bez těch emocí nemůžou vůbec fungovat. Jak to máte vy? Tak na každý, tý, na každý desek, kterou jsem dělal, tak určitě je něco, něco co, že tam je bude nějaký text, který mě který byl vlastně o tom, co prožívám, co žiju. Hm. Tak, ale pak jsou tam zábavné věci, které e, si myslím, jsou tam i z toho důvodu, že může být občas legrace jakýkoliv druhu. Hmm. Pomáhá vám hudba a třeba to skládání překonávat krize? Že tu bolest třeba, to trápení vnoříte do hudby a ona odplyne? No já, já jsem měl radost, že jsem čet, že, že nějaký uh, věci zkoumali vlastně ten, ten a potvrdili znova to, co je, si myslím, jasný, že ta muzika, jakákoliv, teda když je dobrá, tak působí dobře na, na organismy, nejenom na lidské, ale i na zvířata, na kytky. Třeba ta voda jedna, já teďka nevím, jak se jmenuje, abych tady nedělal nikomu reklamu, ale tak eh, oni tam pouštějí, když stáčejí tu vodu, když ji tam mají v těch čističkách uh -huh. na Slovensku tak oni tam pouštěj Mozarta opravdu, ale ono to je, když se podíváte Aha. na YouTube, když se uděláte na YouTube, tak to tam najdete, že ta voda má vypadá jinak předtím a potom no a takhle to asi nějak působí i na člověka, takže já myslím, že ta terapeutická hodnota v té muzice určitě je a zrovna třeba ta první píseň, kdy mě opustila dívka a já jsem mlátil do pána doma, v těch 19 letech uh, byl, jsem, uh, byl jsem prostě z toho úplně uh, vyřízený, tak přišel ten táta s tím plickou. To byla ta majolenka. A to byla ta majolenka. Hmm. Někdy před lety, kdy s vámi David Černý natočil dokument, tak jste se mu svěřil, že jste svého času podstoupil takovou houbičkovou terapii, která vám pomohla Překonat trápení, které jste tehdy měla. Mě by docela zajímalo, co jste si to těmi houbičkami léčil. To byl první rozvod. Hmm. To byl první rozvod a, a uh, podstoupil jsem to s doktorem, s psychiatrem. Hmm. Bylo jich 35. Já už jsem si to potom nikdy nedal, teda to bych chtěl k tomu podotknout. Nejsem žádný uh, to ochutnávač, sohlávek a tak dále. Ale vlastně bylo to tak rychlý, tak rychle jsem se vyrovnal sám se sebou, jaký třeba dokážu zlej já, respektive jak třeba mě někdo ublížil, tak si to tam vyřešíte během těch, já nevím, jestli to trvalo tři hodiny. Možná ani ne. A nemusíte chodit k, k psychologům. Měla jste potom ještě někdy chvíli. Kdy jste up... prožíval něco podobně uh, těžkého, že byste Úplně si středný. znovu třeba up... zatoužil dát něco, co by vám pomohlo? Ne, ne, ne. Já, já, myslím, že to, jako fungu, že to má nějakou, uh, že to má, uh, že si to pamatujete, ten, to vlastně, mm -hmm. uh, co prožijete. Je to pochopitelně, mm -hmm. uh, já nevím, u sexem slepici hlavu stydím se za to, ale předtím jsem jí omylem, nechtěl jsem jí zabít, trefil jsem jí kamenem do hlavy a, a ona běhala prostě už postižená jakoby po, po, po té zahradě, ještě navrch na mě. Potom koukala sousedka, který ta slepice patřila, no tak to bylo, to bylo strašidelný celý, ale já jsem si odpustil. Odpustil teda myslím si, že jsem odpustil i té slepici nebo i té sousedce, no prostě celý se to vyřešilo a bylo to, ale ono to tam ke mně přijelo po těch 30 letech nebo 20 letech, co se mi to stalo jako klukovi. Takže takovýhle byl no ale to ani nebyla byl bost. tak se jakoby můžou stát a vy to v sobě nosíte Aha. úplně zbytečně, se s tím trápíte, mě bylo líto jak to, že, že sousedka přišla o tak pěknou slepici, takže jsem trefil tu slepici. A Aby se netrápila, tak jsem jí úsek tu hlavu, no to už bylo takový, to ale to je jenom odboču, ale já ještě jsem chtěl říct, že jsem potom byl taky jako byt s doktorama na holotropním dechání a fungovalo to úplně stejně jako ty hubičky, akorát si vlastně otevřete to, co máte zavřený, protože se toho bojíte, nebo vám to je nepříjemné. No. Mm -hmm. A dneska už si s tím umíte poradit sám, když na vás jde nějaká krize, trápení. Jo, no tak jsme tu jen jednou. Co vás teď čeká na podzim? Bude tam třeba i vynobraní? Na Z... vašem vinohradu? Vinobraní bude, to je tam vždycky. No a mám koncerty, pár koncertů s jasnou pákou, Hodně koncertů s Kolarbendem a potom vlastně od října hrajeme šňůru na karu. Jsme se připravovali taky těsivě dlouhou dobu, ale doufám, že to aspoň bude znát, že to je vymakaný a Lucie s orchestrem. Tak se na to těšíme. Co potřebujete k tomu, abyste si řekl, fakt jsem šťastný, je to dobrý? Nic nic extra. Aby lidi kolem mě byli spokojení a pak jsem taky spokojený. Hostem pořadu až na dřeň byl David Koller. Moc krát vám za to děkuju. Mějte Díky, Mějte se taky. moc hezky. Naschled. Taky, naschledanou.